Čus lidi, tam vás u dalšího vlogu, tentokrát je to vlog, na pláži a je tady opět Tomzita! Čau! Viděli jste ho i v minulém videu, který jsem vydal. No a teď tady ten vlog je o tom, víte kde jsme? Pláž. Je to opravdu tak? Jezero jedna. Jsme hovno. Jsme v Turecku, je to tady fakt boží, tam je moře malý. Protože já mám na mobilu dalekohle, takže je to vidíte až konec, to je jedno. A víš co děláme? Běháme po pláži, to je nejlepší. Ona pije voda, tam se mi spadne mobil. A něco vám řeknu. Třikrát nás seřvala plavčice. Víte proč? Plavčice je píča, protože... Ne, my jsme... Ne, to ne. My jsme, co jsme dělali? Co jsme dělali jako první věc? Ukradli jsme to. Ne, nejdřív jsme plašili kačeny, který pořád udrhali. Pak jsme vylejzali klouzačku pod spátku, pak jsme skákali sálta z mola. Takže fakt píča. Pak jsem ji chtěl totálně vyrektit, pak jsem měl na prdeli napsáno plavčice, tak jsem se na to radši vysral. A co? Tak dobrý, ne? Jo? Uči. Super, takže. To je mý časem Pelíšek. U nás skoro celá třída je tady. Už jsem viděl 4 holky, takovou tu Amálii, pak tam je. Kráva. Jsem viděl tak... No, jo, a ještě taky... Erik a Marek. Jo, Erik, Marek a ještě nějaký s ním divný kůl. Jo, takový ten a pak tam byl ještě ten Honza, toho neznáte. A to byl Libom. A tady to je, můžu, ukaž to. To je tohle, to je taková postava, někdy došla k sejcht, jinak dobrý. Jinak točíme video. Ne, tyjo, točíme. Točíme vole slona. To je jedno, hej tamhle. Ne, točíme prostě vlog. Ženskou. A toho... Ženskou, která jo, má kozy. Na ženskou, která má kozy. Je to koza rohatá a chlupatá. Ale má velký kozy. Jo. Tam je vole čum. No já radši to na něj nebudu. Jinak tady hoši, tak dělám jako, že mě to vidí, ale on to vidí to ženskou, takže dobrý. Tak asi to ukončíme, ne? Ne. Ale je to fakt dobrý, kolem ní, jo. Takže jinak tady máme hezký jezero, teda moře, pardon. Je tady dost bordel, protože tady umírají ryby a lidi. A tam nemáme kámen. A tady teď vedle nás. Čo musím ukončit? Vedle nás. Tady youtuber. Youtuber? Tady je youtuber. Nějaký krávy. Jo, protože jsou totálně blbý. Je to je Amálie. Divná holka. Nazdar. Hele. Už jsou natočený, takže budu mít stranu. Ale je bábovička. Bábovička. A prdmaj bábu. Tady běháme příklad. A to nebude konec dnešního vlogu. Už jsme došli na konec této pláže. A tamhle Marek. Počkej, já mu pozdravím, aby pozdravil, no? Hej! Točíme vlog. No tak nic, no. Tak tohle bude konec dnešního vlogu. A jinak čusí. Čau. Hohoho!